Poslední roky sme si už tak nejak zvykli na rôzne správy, ktoré dokážou normálne myslícího človeka až nadzvednúť ze židle. Najnovejšia taková správa, ktorá mne nejenže nadzvedla ze židle, ale doslova mi hlas žlučí, byla správa o ukradené majce. Možná ste ji mnozí zaregistrovali. Byla to správa o tom, jak v jednej vesnici v duchu dlouholeté lidové tradice postavili majku a parta mládencu z vesnice sousední túto majku ukradla, taky v duchu dlouholeté lidové tradice. Jenže tentokrát bylo vše jinak. Mládenci naložili ukradenou majku do auta a div se světě sotva ujeli pár stovek metrů, když je zastavila hlídka policie. Jak naši strážci zákona objevili v aute ukradenou majku, neváhali a potrestali mládence několika tisícovou pokutou za poškozování a odcizení cizí věci. První, co mě napadlo, byla otázka, do jaké prdele se to ten náš svět řítí. Kam nás to ten chorý systém dohnal, že se u nás dejou takovéto prasárny. Jenže, jak sdělovala správa, tak se tento hujerský počin pomáhačů a chráničů nelíbil nejen obyvatelům těch dvou vesnic, ale nelíbil se ani jejich starostům a tak se rozhodli udělat sbírku na zmíněné pokuty. Jenže tady mne napadla jiná otázka. Protože ti policisté žijí jistě v tom regionu a možná celý život a tedy určitě znají tyto lidové tradice, proto silně pochybuju o tom, že by jen tak sami od sebe udělali něco takového. Vždyť by se pak svým rodinám či sousedům nemohli ani do očí podívat. Kdo tedy zatím stojí? Kdo má zájem na tom takto dehonestovat prastaré lidové tradice? A co můžeme čekat dál? Co ještě přijde, když to necháme tak a nebudeme se bránit těmto zvrácenostem? Podívejme se tedy na některé další tradice pohledem toho zvráceného systému, evidentně se snažícího korektně a probruselsky likvidovat vše, co by si měli jednotlivé národy chránit jako své kulturní bohatství. Co takové vítání jara? Po staletí bylo tradicí vyrobit slaměnou figurínu, morénu, tu pak zapálit a hodit do řeky. Bude to teď bráno jako nenávistný projev vůči slamenému panákovi? A když se hodí do řeky, ve které jsou ryby, bude to považováno za týraní zvířat? Nebo pálení čarodejnic? Bude se to trestat jako diskriminace a popírání práv na svobodu a vyznání určité skupiny obyvatel, tedy v tomto případě čarodejnic? A nebude tam při podpalování hranic i paragraf pyromanství? Jenže to vše jsou jen ty menší problémy. Jsou tu takové Velikonoce, svátky, které svým taky tradičním mrskáním ženských nožek či zadečků už hodně zavání domácím násilím, pokud nepřímo sadismem a ubližováním na zdraví. A protože jsou mrskány ženy, tak by tam šlo zamotat i paragraf o pohlavní diskriminaci a to už se nebudeme ani bavit o kraslicích, které budou muset být vyprodukovány jistě z EU vajec. Ale protože budou značky na vejcích znehodnocené barvou kraslic, tak to může být podvod na zákazníka, který nebude vědět, z jakých vajec kraslice jsou. Budou tedy ty tradiční malérečky kraslic taky pokutovány, protože nabízí zboží nejasného původu? A nebo bude každá kraslice úředně registrována a prodávána jedině se zvláštním certifikátem? Ale pojďme teď k dalšímu, asi největšímu svátku v roce a tím jsou Vánoce. Nejdříve přichází 6. prosinec, tedy Mikuláš.
Tady sa taky nabízí hneď niekoľk činu, za ktoré by mohli dávať pomáhači a chrániči pokuty. Každým rokem vidíme, jak čert straší deti tým, že je strčí do pytle a odnese do pekla. A to sa deje i v materských školkách. Vidím to ako jasné vyhrožovanie jednotlivci i skupine obyvatel. Mikuláš taky říkáva, že když mu deti řeknú básničku, tak sa im nic nestane. Jasne si tým říká o úplatek. Rodičové pak s oblibou říkají vietu, když nebudeš hodný, Mikuláš či Ježíšek ti v nic nedonese. Evidentné vydírání. A to nebudu ani mluviť o tom, že čerti predstavujú zlo a přitom mají pokaždé černé tváře. To už mi zas zavání rasizmem. Neměl by to systém prohodnotiť a schváliť zákon, aby byl jednou černý ten hrdý Mikuláš a čert z neho bílý? Pokud jde o Vánoce, tady jsem dlouho přemýšlel, jestli to mám vůbec říct nahlas. Aby se toho ještě někdo nechytl, ale abych to vysvětlil, musím začít trochu ze široka. Všichni víme, že v 90. letech byl u nás zlodejů rej. Ty největší hodnoty, které za 40 let vybudovali ti zlí komunisti, se za pár let ztratili v kapsách různých podvodníků či politických zlodejů. Jenže dnes, po 30 letech, když je zlodejů pořád víc, se zjišťuje, že už po těch komunistech není co krást. A protože ta demokratická zrůda je pořád hladová, tak hledá pořád nové a nové způsoby, jak vytáhnout peníze z kapes lidí. Takže se vymýšlí nové a nové poplatky, sankce, předpisy a zákony, jen aby bylo z čeho brát. Však on to lid zaplatí. No a právě proto jsem tak dlouho přemýšlel, jestli mám mluvit o těch Vánocích. Nakonec jsem si řekl, proč ne? Je to vlastně jen na lidech, dokdy se nechají ojebávat tou politickou, zlodějskou lůzou. Takže pokud jde o Vánoce, divím se, že to ještě nikoho nenapadlo udělat jakousi obdobu EET na vánoční dárky. Všichni by jsme je museli registrovat, ale hlavně by obdarování museli zaplatit darovací daň. Že se vám to zdá jako absurdní myšlenka? No tak se zamyslete nad dnešním nemocným systémem. Zamyslete se nad tím, kolik zhovadilostí a choromyslných vyhlášek či nařízení už přišlo z Bruselu. Před 20-30 lety by taky nikoho zdravě myslícího nenapadlo, že banány jsou dobré jen ty správně ohnuté, že necháme na polích hnít tuny okurek jen proto, že nemají předepsanou míru, že si chlap po práci nemůže v hospodě u pivka dát cigárko, ale desetileté děti můžou kouřit zcela veřejně a že se ty děti můžou rozhodnout, jakého jsou pohlaví. A spousta dalších debilit. Skutečně byste se tedy divili, kdyby vám chtěl někdo zdanit vánoční dárky? I když na jedné straně by to mělo i jedno maličké pozitivum. Protože by pak snad zanikly ty Vánoce snobské, kde se každý snaží jen předvádět tom, kdo dostal dražší dárek. A lidi by pak snad opět přišli na to, že Vánoce nejsou jen o ceně dárku. Jenže taky by se mohla zavést jakási ekologická daň za likvidaci stromečku, tak jak je to u starých aut. A ten, kdo to neprokáže, že ji zaplatil, dostane taky pokutu. A nakonec je tu Silvestr. Povím vám, že takový dobře mířený špunt ze šampusu může taky ublížit a tak se hned nabízí pokuta za nedovolené ozbrojování či nelegální držení střelné zbraně. No a o ohňostroji snad nemusím ani mluvit. Jasné rušení nočního klidu, veřejné ohrožování a nebo světelný smog.
Mohol bych takto pokračovať, ale myslím, že i vás samotných napadnú další příklady. Závěrem bych proto chtěl říct toto. Máme různé tradice, které se předávají z pokolení na pokolení, po staletí. Je to naše kulturní bohatství. Nenechme si ho ukrást jen proto, že to tak chce několik chorých mozků v Bruselu. Oni totiž dobře vědí, co dělají a co tím chtějí dosáhnout. Národ bez tradic a vlastní kultury přestává být národem. A o to jde. Zlikvidovat tradice, zlikvidovat kulturu a tím národní sebevědomí, hrdost a nakonec vlastenectví. Stane se z nás jen jakési stádo tupě přežvikující v tom evropském otrokářském zřízení. Protože jen tupě přežvikující stádo lze snadno ovládat a oblbovat. Chraňte si své tradice, dědictví po předcích, chraňte svou rodnou zem a buďte hrdí na ten kousek hroudy. Buďte vlastenci tak, jako vaši předci, dřív, než bude pozdě. U mnoha našich spoluobčanů se už totiž začíná projevovat ten žvíkací reflex. Je to nemoc, která se musí vyléčit. Proč cizí mi říká, kdo je dobrý a kdo zlý? Mozek cenzor žvíká, jak myslet smím a jak nesmím. A proč mi svině tyká, když myšlenky myslíka na slunci nesmím vrhat stín? Však na věky to nejde. Boží mlýn. Do myšlenky mi maže a hraje si na šarže, za marže a za podíl. Já nejsem ničí páže a proto to jsem hajzle na náměstí nezvonil. Táž nám sem zvyky schnilé Ameriky do ráje vrahu kolony. Drzá kuráž, z cizí řiti hýkáš, že jsem svobodný. Proč mi pořád tvrdí neziskový smrdí, že do vlasů patří veš. Já vám na to prdím s čistým štítem v hrudi, poznám vaši slízkou lež. Za prachy k nám vniká dýka uprchlíka, tak vemte si ho do bytu. Je tak cool doma hostit šílence, pak sbírku dělat na věce.
což jsou to za mravy, dětem blbnout hlavy, mají si hrát na písku. Kluk si může dneska vybrat, zda je ženská, dát vám za to popisku. Je to záměr hrůzný, z chlapů dělat buzny a prásný pochod duhový. Pro práci se nehnou, v tom kotli se však jednou voda uvaří. Co se s námi stalo? Kde se to vše vzalo? Pro pravdu je kurátor. Odkud se to slezlo? Král už nemá žezlo, svírá v ruce vibrátor. V senátu spí obilci a rotelicht na hranici, tak vítejte do bordelu. Politik je z kapsáře, jen zrcadla zakáže ze strachu, že uvidí zlodějovi do tváře. Má za dámu, když sto barevných programů dává ovcím na tlamu. Tak po hlavě z marnosti nadšeně a z radosti do propasti.